Vítejte v Jihlavě, jediném městě ve vesmíru, které má ve znaku ježka, tedy 2 ježky. Jakže se tam dostali? Kdysi dávno odpoledne proletali naší galaxií 2 ježci. V Bodlině klesá tlak v sektoru Alfa. Bodlina 300 je trochu zastaralý, ale na ježčí planetě populární typ celostříbrného kosmického korábu pro amatérské cestovatele. Z rozpadlé rakety zůstávají stříbrné žíly v Zemi. Ježci zůstávají na Zemi. Jejich děti dospívají a mají další děti. A zatím dospívá i člověk. Kupec Otto. Časně z rána z jara 1237, 8 nebo 9 Ota vyjíždí z Čáslavi na trh, do Znojma. Večer už unaveně klopítá, dokud nenarazí na domek. Domek smutného hrnčíře. Hrnce mu po vypálení peci praskají a Otovi se rozsvítí. Tohle znám od bráchy. Ten je kapacita přes drahé kovy. No jasně, hrnčířova hlína obsahuje stříbro. Kupuji dům i s přilehlými pozemky. Brzy je v Malé Jihlavě hlava na hlavě. Za řekou vzniká královské horní město s ježky ve znaku. Píše se asi rok 1240. Řádí stříbrná horečka, kdo by koukal do kalendáře. Mezi hradbami vykukuje kostel Na Nebevzetí Panny Marie, chrám svatého Kříže a kostel svatého Jakuba. Ano, to jsou ty 2 věže, viditelné už z dálky. Věže nedobytného města. Jihlava odolává i nájezdům drsných husitských vojsk. No, popravdě, v listopadu 1458 dostává ježka do klece český král Jiřík z Poděbrad. Ale co? Jsou i jiné pohromy. Kobylky, zatmění slunce, hromobytí a meteority. Největším neštěstím středověké Jihlavy je ale záliba ve smažení kobly. V květnu 1513 si mniši z kláštera svatého Kříže zvou lehké děvy. No tedy hosty. A je oheň na střeše. Asi kolem 10. večer zhoří klášter, Křížová ulice, Špitálská ulice, Špitálská brána a věž, 2 povozy a celé předměstí. Květen 1523 ráno. Ženy kloboučníků se ženami soukeníků tančí, tropí nestydatosti a smaží koblihy. No co myslíte? Celé město lehne popelem. A z něj se jako Fénix rodí Jihlava ještě krásnější. Renesanční skvost. Stříbro už havíři vytěžili, ale z dlouhé chvíle vrtají v podzemí dál. Sklepů není nikdy dost. A vedení se ujímají soukeníci. Zakládají pokrokovou obchodní společnost. V čestném závěsu jsou kloboučníci. Módní redaktoři diktují, co frčí. A hlavně to pivo. Pichlavý mok až z Jihlavy pravidelně užívá i císař Fridrich III. A stává se nejdéle vládnoucím panovníkem svaté říše římské. A je tu 30letá válka. Švédi pochodují do města otevřenou branou. Kdo za sebou sakra nezavřel? A teprve po 3 letech roztahování je vyštípou císařská vojska. Zatímco Evropa se spojuje s Amerikou transatlantickým telegrafním kabelem, Jihlavané bourají brány s úzkými průjezdy a do města vtrhne doprava a průmysl. A na podzim 1860 i Gustav Mahler, jeden z největších světových hudebních skladatelů, tehdy 3měsíční. V 5 letech koncertuje trhovkyním na akordeon, v 10 v městském divadle. Sen noci svatojánské dává bravurně. Génius absolvuje s odřenýma ušima gymnázium a na studia do Vídně ho odváží nová železnice. 20. století bere Jihlavu útokem. Jsou tady německá vojska, ruská vojska, hokejové vojsko, armáda exotických zvířat, šiky milovníků Mahlerovy hudby, havíři v kostýmech sledování očima filmařů a dokumentaristů. Doražte i vy do Jihlavy, města ježků,